Dobře, je to dobře, tak tady jsem se nelekla na hlas, dobrý. Ne! Já jsem si zasmála a mě se to resetlo, že jo? Jdem se podívat na záležitost Don't Scream, která by měla stát na tom, že 18 minut, je tam nějaký vyhraněný čas, chodíte po lese v Unreal Engineu 5, takže by to mohlo být pěkný na pohled, ač tam vidím nějaký VHS filter, tak uvidíme. S tím, že během těch 18 minut na vás mají vyskakovat různé náhodné události, které vás mají vylékat. A v moment, kdy se vylékáte, tak by se hra měla restartovat, jelikož snímá váš mikrofon a to tam teda nastavíme. Doufám, že mi to ten můj zrovna jako vezme. Měly by to být jak jako hlasité úleky, tak křičení a takové, ale normální mluvu by to mělo snímat v pohodě, takže asi akorát jako třeba více nějak jako stiším nebo něco takového, aby to nesnímalo zbytečně nějaké moje hlasitější mluvení na vás. Takže jsem na to sama zvědavá. Ta hra, jak vidíte, je ještě v předběžném přístupu, oni na ní budou pracovat dál, budou tam přidávat prý další lekací věci a náhodné události a budou to prostě rozšiřovat a tím pádem asi i jako obtížňovat hráčům. Já jako právě nejsem člověk, který by se normálně u lekaček lekal nějak extra na hlas, který by křičel a který by padal ze židle a podobné šarády, takže si právě o to víc myslím, že to bude jako pro nás jednodušší, ale to právě uvidíme, no. Měli bychom vypnout světla, nad tím jsem přemýšlela, že to trošku stmavím tady. Ahoj, my jsme Jur a Joe, co to je za jméno? Dva indie vývojáři, kteří stojí za Don't Scream. Velké poděkování za to, že jste součástí Early Access naší cesty, jako. A ještě tady mají medvídka. Jo, tady ne medvídka, to je ten. Moje pejska. Jasně, můžeme narazit na bugy, anebo na nějaký kliče a podobně, na nějaký neduhy, ale v pohodě. Není to finální verze. Časem by mělo přijít víc dynamických jako děsících nějakých pasáží. Nějaké rozšíření ohledně herního lóru. Ono myslím, že tam právě přesně nějak říkali někde v tom popisku na Steamu, že tam je nějaký lore a že jsou zvědaví na to, jak na to lidi budou reagovat, že budou k tomu jako objevovat víc. Nějaké dobrovolné úkoly, achievementy, trading cards, to nic, kartičky. Lokalizace nějaká větší, podpora ovladače teprve přijde, nové nějaké místa a struktury v lese, lepší optimalizace, lepší nastavení a víc. Jasně, to máme všechno v pořádku. Before playing Don't Scream, please play the game the way we intended. Já vím. This means setting up your microphone correctly. Here's how to do that. To, tak you ukaž. Should be able to speak only quietly, not jasně. Loudly. Měli bychom mluvit potichu. Counting as screams. Dobře. If you speak too loudly and your voice exceeds the threshold of the jasně. Microphone. Takže v moment, kdy to dojede do červený, tak mě to bude započítávat, že řvu. Signaling a scream. Mm-hmm. It's up to you to find a comfortable balance between speaking softly. Dobře, to and si nastavím. What should be considered a scream when you calibrate your microphone. Okay. Play fair and most of all, don't scream. Neřvěte mi tady. A sakra. Jo, takže já když mluvím, tak mě to bere takhle. A když mluvím potichu, tak mě to bere taky. Takže to bude, můžu to posunout? Takhle to halo? Jak to mám stáhnout, aby mi to nebralo? Já budu muset mluvit prostě takhle potichu. To mi ujede. No a hele, už mi to ujíždí, jo. Jako to není ideální. Ale hlavně, no pěkně. Já se nesmím smát. To asi nepůjde s mojím mikrofonem. Nebo počkej, já ho možná stlumím. Bude to takhle lepší. Slyšíte mě? Slyšíte mě dostatečně? Že to bude muset upravit aspoň kvůli té hře, jako ať to funguje dobře. Uvidíme, dáme pár pokusů prostě. No. Jestli když to nepůjde, tak to nepůjde. Zas to nechci úplně snižovat. Tak jo. Miss ASMR si píš. Chci vidět. Já se teď bojím mluvit. Ajajaj. Máme na to 18 minut. Já nevím, jestli za těch 18 minut jsem schopná... Jo, dobrý, mě to jde vidět, ten detektor. Nevím, jestli za těch 18 minut... Jakože mám někam dojít, anebo se to jenom odpočítá. To se odpočítává, okej. Okay. Ježiš. Tady máme mrtvůlku. No a
ale to je docela slabý model, protože cenzurovaná ta paní. Jako vypadá to hezky, no. Nezavazím nikde s webkou. Já se, když tak omlouvám, když to bude nudný průchod bez větších projevů emocí a všetci očekávají, že se strašně leknu a pak se to vypne, jo, ale taky, no a teď není dobrý nápad hýbat s tím mikrofonem. Taky se může stát, že mi sem někdo vletí nebo pták mi vletí někam a to nebude dobrý. A kam mám jít? 31. oktobra 93? To mi bylo půl roku. Chci vidět, co tě sejme. Webka za mě v poho, dobře, děkuju. Je to OK. Co to je? Ježiši. Na letadle se houpají. Protože tady automat na pití. Co to je? Já se chci přidat. První díl The Lost, přesně. Můžu si kolu si, můžu hovno, dobře. Já se bojím mluvit prostě. Můžu dovnitř? Asi ne, nemají přistavěný schůdky ani klouzačku. To už asi nestihli. Hra by se měla vypnout, když zakřičím, když se leknu a musí člověk jít od začátku, takže je to taková forma challenge, no. Dobrý, tak jako letadlo v lese je zajímavý. Jo, resetovat. Mhm. Já vím, že to včera hrál Faxim, ale nevím, jak se daleko dostal, jestli se mu to povedlo pokořit, nebo jestli třeba měl vůbec víc pokusů. Co to je? Nemám žádný zdroj světla? Asi ne. Wow. Já mlčím. Povedlo? Dobrý. Nějaký ten, jo? Nějaká nahrávka? Aha. To bude asi nahrávka té havárie, ne? Nebo... Halo. Jako hrob, ano. To nezní moc příjemně, no. Dobře. Je to dobře, tak tady jsem se nelekla na hlas, dobrý. Ne! Já jsem si zasmála a mě se to resetlo, že jo? Kvůli smíchu to snad ne. To jsou frtky. Ne, já jsem nezřevala, já jsem se zasmála, hro. Pele, tač já to věděla. No, chtěla jsem prvně říct, že jsem vám chtěla doporučit film. když jsme v tom letadle tady. Passengers z roku 2008. Docela zajímavé psychologické thrillero-drama. Nezamyšlenou. Je to o skupině přeživších nějakého přesně pádu letadla nebo nějaké takovéhle havárie. Jak se s tím jako vyrovnávají, s tím, že přežili, že si to občas dávají za vinu a podobně, ale má to takový zajímavý rozuzlení, tak to jsem chtěla doporučit. Musíme jít znova, no. Já se nesmím smát. Hadi v letadle, fakt ne. Jsem jediný, kdo si všiml, že ta hra vlastně vůbec nefunguje. V jakém smyslu ti přijde, že nefunguje? Na čo se furt směješ? Na čo se pýtáš také blbé otázky? Pšš, musíte být potichu. Se to tak škube divně, dobrý? Každopádně my jsme nic nenastavovali vlastně, že? Žádné nastavení vizuální. Že nejde o to, že nemáš křičet, ale o to, že nemáš prostě, jo, že máš být prostě potichu. No jo, tak ale jak to chceš optimalizovat jinak? Hele, baráček. Baráček v lese. A tak prostě člověk je spontánní a někdy mu to ujede, no. Nesmím se smát. Pšt, pšt.
Líbila by se mi hra simulátor havárie letadla, kde by hráč měl za úkol zabránit havárii jako pilot a letuška technik, co kontroluje letadla na zemi. To je zajímavý nápad. No právě, no, já si myslím, že jako časem to možná díky umělé inteligenci půjde vyfiltrovat čistě jako úleky a výkřiky, ale na tohle, co ty vrány chcou po mně? Na tohle podle mě nemysleli. Dobrý. Napustil jsem si tě, jestli bude zvuková lekačka, tak hodím notebook od zeď. To nedělej. Světlo, prosím. Halo. Proč to zhaslo, když jsem šla ven? Teda dovnitř, to kecám. Bav, ticho. Co tady máme pěkného? Ticho, ticho, Marťo, pšt. Musíš být potichu. Kdo mi zavřel? Marťo, to byl ty, že jo? Ach jo. Ne. Neblíkaj s tím světlem. Nechaj tě to otevřené, děkujem. Ani mě nepozdraví. Chceš facku? Hovado jedno. Dík, Eriku. Dobrý den. Já se přišla podívat do domu. Neblíkej, haj. Ale napuštěná vana, to není dobrý. Můžeš to vypustit? Ne. Jsem možná hovado, ale nejsem kráva, když... Já vím. Co je? Dobrý? Je všechno v pořádku? Ticho. Já už jdu pryč. Není tady patro? Nahoru, nahodu. Tak může být nějaká půda. Já se jdu ještě podívat. Je to dobrý kanál zvukových příkazů, to nebere. Ne, ne. Ty mám zvlášť, naštěstí. Bylo blbý, kdyby to bralo... Bralo zvuky ze systému a vy byste mi pustili nějakou sračku. Nebo přišel donate, že? Ale tak za ten donate by to asi stálo, jako, ale... Čo? Alan Wake zase? To nemůžu vypnout. Já potřebuji místit do patra. Aha, tady. Svíť, debile. Klepení? Ne, dík. Já nevidím. Dobrý. Ještě nahoru jsem se chtěla jít podívat. Vydržíš, Rektiando. Má to svoje mínusy, ale není to špatný, jako. Vypnul bych si sluchadlo. Tož čo to je? Kdo má ty žárovky kupovat furt? Se jim to baglo do stěny, ta ptura. Kdo tam dělá bordel? Já už jdu. Chcete pomoct uklidit? Já se bojím mluvit, čím dál víc. Čím víc času uběhlo, tím víc se bojím mluvit. To je strašná hra. Alt. To žale rožní. Možná to byl záměr, já myslím, že ne. Je jako záměr, aby se člověk rozesmál. Možná jo. Já nevím. Já už to nepoznám po těch zkušenostech s bugama. No tak, tak jdem dolů zase. Šipky si nedáme. Možná ještě blbej nápad brát to z repraka. To fakt ne, no. Tak asi půjdem do lesa. Jo, ty zvuky to má dobrý. Má to dobrý audio. Co je? To byla poklice od hrnku, hrnce? Já nebudu hledat sklep, jdu pryč. Kdo zhasnul v tom lese? Haló?
nevím. Repulovkyně brouku, jo, jo. Šiš. Na druhé straně je něco. To je kamera, nebo? Kdo furt zhasíná? Haló? Haló, není ideální, je to kamera, ale vzít ji nemůžu. No to je konina. Ale tak fakt, kdo zhasnul, jako já bych potřebovala jít do lesa. A za tmy je to pěkně blbej nápad. Morgan i hned naleď na mikrofon, jestli mi to sabotuje, neskočilo mi víc času, nebo co se děje s těma? Proč tam mám najednou 16 minut? Jak tam bylo, co? Já když mluvím, tak se pozastavuje ten čas? O tom já nevím vůbec, to jsem si nevšimla. Myslím, že už je tak jenom jako, že mi zbývá třeba 12 minut. A já to zdržuju strašně. No to je ideální fakt. Já mlčím. Mlčte všichni. Mlčte. Jo, nebo jo, když stojím, tak se, aha. Tak já chodím, jdu. A když mluvím, ne, dobrý. Když mluvím, tak to asi jede normálně, dobrý. Jsem si říkala, co se děje. Postupovat hrou musím, jo, jo. Tož to mě nenapadlo. To jsem si vůbec nevšimla doteď. To je zajímavá mechanika. To nevím, že tam psali, jestli to psali. Silent Hill? Dobrý, no. Jo, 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 mně to nedošlo. No, kde je ten Pyramid Headík? Já ho pohladím. Atomový útok? Ne. Silent Hill. Jestli mi upadne notebook, tak tě za... Určitě ne. Co to je? Skála jenom? Já moc jako nemám kam postupovat. No. Jde nějaký ufoun. To takový zajímavě napínavý, jako není to špatný prvek rozhodně. Kdo tam chodí s baterkou? Živo, ticho. No, já nevím, jak si tohle může užít jako člověk sám vlastně v době streamerů a youtuberů. Vy byste si to třeba zahráli jako sami pro sebe, když u toho člověk nemluví? Lekáte se na hlas u her? Nebo se spíš jenom sebou třeba trhnete? Doufám, že na mě nespadne strom. By bylo blbý. V životě bych to nehrál. Asi nahlas a ještě pěkně zprostě. Dobrý, to byl jenom pejsek. Doufám, že za ním nepoběží slon, tygr a veverka. Kde medvěd? Nebo medvěd? Uvidíme. Třeba uvidíme obojí. Lekám nahlas, i soused to slyší. Nejvíc teda v Grounded, kde na mě naběhne velký medvěd. Já vůbec nevím, kam jdu. Trošku jsem se ztratila v lese. Když se leknu, tak to většinou jen hlasitě nadechneš. Ale že bys vykřik si nepamatuješ, jasné, no. Mlátíš do věcí. Cukneš. Možná, kdyby to bylo zadarmo, bych to prošel s mikrofonem nastaveným tak, abych to prošel. Nice. Tak ale je debil. Ten jelenosrnec? Musíme říkat vtipy, ne? Ticho. Nic neříkejte.
pěkně sedívejte a kochejte si atmosférou, případně se lekněte jako svině. Vzal si Mad Monk. Co to bylo? Co to? Co to je? Do prdele. Mi tady prší ptáci mrtví, která svině. Kdyby udělali hentai lekačku, tak si lidi urvou klobásu. Dobře, ale to myslím, že v této hře nebude. Dobrý. Já bych se aj napila, ale já se bojím jako cokoliv vzít ze stolu, abych do toho nepraštila. To bude yeti, je určitě. Něco nám nese na Vánoce. Vánoce jsou za rohem. Co to je? Yeti. Kde Morgan, když třeba dělat hluk ticho? Já pak zkusím v nejhorším zmáčknout mute na mikrofonu, ale myslím si, že to jednak nestihnu. A druhák se to možná jako tím nějak vypne nebo něco. Úplně vidím, že v poslední minutě mi tu vtrhne mamka, jo, nebo někdo a bude to ruinet. Ej, co to je tady za loveckou sezónu? Tady se pracuje. A kam já furt jdu? Jako proč nenarážíme na nějaký další barák? Zmizlo. Já nevím, jestli když se zhasne, jestli nás to jako někam přenáší, anebo to furt jako fakt po nějaké mapě dopředu. Bude to, nebude to ruinet, bude to klipet. Mám pocit, že jdeš nějakým špatným směrem, tu nic není. Tak zkusme nabočit doprava a půjdeme doprava trošku. Třeba tu něco najdeme. Mě by pak zajímalo, jestli jde dohledat někde nějaká mapa jako toho lesa, anebo jestli je to třeba náhodně generované, vůbec nevím. Co to bylo za paní? Zdrhala z blázince. Morgan je piškotek? Pšt. Takhle to nefunguje. Co to tam svítí? Nebo se mi to zdá? Mně přišlo, že tu něco svítí. Kdo to byl? To má mulťák. Že jo, nějaký hráč mě předběh. To bylo pěkně slabé teda, to mě vůbec naleklo. Tenhle se mi mega líbí, jak je rozmazaný, tak to tomu pomáhá. Jo, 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 jo. Jako vůbec ten VHS efekt vždycky dost pomůže té hororovce. Pustíš si metal, prosím? Tobě pustím metal na nohu, vole. Co je tam? Už tam jdu. Můžu se přidat? Jaký? No jako pořádně těžký. Dneska jsem objednal jídlo na rohlíku a zaujaly mě mysli cerálie. Vánoční edice čokoláda se skořicí. A už to zkoušel, nebo si to šetříš? Tady se nic neděje. Paní, koupíme slunce. Ejoj, jde. Dobře. Zítra to přivezou, jo takhle, sorry. Jasné. Zkus do toho přidat rum pro tu ideální náladu vánoční. Halo, kdo tam šustí v koruně stromu? Halo, halo. Už jdu. Děje se tu něco? Nebyl Bloodborne, když jsem tu nebyl. Bloodborne byl v... Co to je?
nějaká plazící se kuna. I Bloodborne byl. Ježiš, já to věděla, vole. No, takže tady jsou medvědi, prosím. Ale jakože velcí medvědi, fuj, hnus. Bloodborne byl, ale nevím kdy. V červenci byl? Ne, jak byli na dovolené, takže v srpnu. Tak byl ten 20-hodinový Bloodborne, ale jinak nic. Tak to možná fakt nebyl, já nevím. Jako vždycky, když jsem šel v noci lesem, tam to bylo hrozný. Toto, jo, připomíná ti to. Hm. Trošku nedávám pozor, kam jdu. Kompas nemám. V kalendáři to je. Nebo myslíš adventní? Adventní nemám. Možná si koupím. Já ale jsem v noci nikdy nešel. My jsme spali v lese na rozlučku s 9. třídou. Ježíš, dej pokoj. Ale víc nic. Potřebují 2000 lumenové baterky. Jak se to uchladí vůbec? Bouřka začíná? Hustý. Ještě by to chtělo ty ufouny, ale to je asi moc... To je možná žánr, do kterého nechtěli zabíhat, nevím. Těžko říct. Já už tady nenacházím žádný dům, to je divný, že? Chtělo by to nějaký hřbitov uprostřed lesa. Tak to tam nemám, jaká postava, nevíš? Jo, takhle. Postava to byla... Dodušek bude vědět. Frtka obecná? Myslím. A za tu jsme to dohráli, no. 18. průchod. UFO by se tam hodilo. Tady jsme určitě nebyli. Vrtka obecná. Mně se líbí, jak jste najednou aktivní v tom chatu, když mám mlčet, ty vole. Ne, 20 nás teprve čeká. Já furt doufám, že ten 20. průchod Bloodbornem bude, když vyjde remake, jo, nebo vyjde PC verze prostě, aby jsme si to mohli zahrát v trošku lepší parádě, ale asi ne, no. Tak frtka obecná mu řekni, on mě možná slyší blbě. Jak mluvím potichu. Teď máš, no 19. mě bude čekat, ale... Asi až příští rok. Díky, Rudušku. Budeš v tomto směru zklamaná v Lies of P. Žádný výběr jména. Jaj, no to nevadí. Tak zklamaná, jako mě to je jedno, viď? Když je dobrá ta postava, nebo má nějaký lore, tak to naprosto respektuju. Do té doby to vytáhneš na 30, to je dost pravděpodobný, ano. Ale to je nová postava na první průchod. Jo, tu jsem zakládala zvlášť. Ale máme už jenom 4 minuty, ale něco mi říká, že to těsně před koncem prodrbu. Ještě něco by se mohlo stát, Zatím nic. Tak já, vole, tady má neprojdu, to je skvělý. To je takové hezké videjko na uspávání, pokud teda vám nevadí ty lekačky potom, když tam zazní. Tak kuď mám jít? Tady je, vole, skál. Ach jo. Kdo to viděl včera u Faxima nebo kdekoliv jinde, resetla se mu ta hra, jako lekl se na hlas.
Já dneska asi spát nebudu. Chceš poslat? Pošli. Pošli, posli. Když tam taky nemůžu. To vypadá, že ten les bude ohraničený skálama, že bych tam, že tam jako nemůžu. Nemůžu vylézt. Jaké divoké prase. Pěkně, no. A 10 vteřin před koncem, špatný směr, otočte se. Ne, to tam nebude. Pomoc, nevidím. Umlčte to dítě. No, to tam Mergo zas nic nedělá. Tak. Jsem šla asi do skály. Tak se mi nepočítal čas. Toto je fakt strašné, ale ti medvědi, to je hnus. Dobrý, to nebylo špatné. Necelé 2 minuty. Wow. On jako vybouchal, nebo? Kam se valíš, kámo? Co to je? Jo, to je končetina. Aha, zajímavé. Tady se pozná profík, si piš. Hlavně teď zrovna nehlo, jo. Jak teďka to graduje trošku, že? Před koncem, to jsou frtky. Minuta. Poslední minuta. Toto je kořeny. Jako do těch stromů to není příjemný lozit. To je tvoje končetina, co ulítla z drive. Jasné. Tak to teda bylo, to bylo slabší. 37. Sedíš bez reakce? A děje se ti třeba, to je dement, děje se ti třeba, že se lekneš jako ve hře, která není s lekačkama, jako že se lekneš třeba, co se děje? Že se lekneš ve střílečce nebo tak, nebo se vůbec nelekáš ve hrách? Pro zajímavost. 12. Už to bude. Nevidím. Jsme na nule. Můžu to vypnout? To už je asi všechno, ne? Hele, tady jsme nebyli. Ale už je den. Aha, tak jsme to asi zmákli jakože do rána. Tak já se ještě podívám, co je to tady. Jo, to je loď. Se podívám, co je to tady za loď. Hele, mě už to tolik nesnímá, ten mikrofon mi přijde, nebo možná už jak nejsem opatrná, tak mi to vychází. Nevím. Co to? Co to je? Rožněte ještě. Koňové. Konec? Jo. Gratulujeme, nezařval jsi. Přežil jsi 60 lekaček celkem. Jo, dobrý. Tak jo, to bylo dobrý, to se mi líbí. To bylo zajímavý. Můžeme si pak klidně někdy dát opáčko, až tam vyjdou nějaké updaty a bude tam víc třeba lekaček nebo víc nějakých zajímavých míst, kam by se člověk mohl vydat. A uvidíme, no. Jako napad každopádně velmi originálně a zajímavý. To se mi líbilo. To je dobrý. Už ty. Předražená nefunkční hra, ale cením, že tým složený z týpka s divným jménem Rudy z Ostravy a psa dokázal vůbec nekoho dát dohromady. Přesně tak. Jo, dobrý, tohle se mi líbilo. Někdy si dáme repete. Třeba příští Halloween, nebo jako příští říjen bychom to mohli zopáknout a podívat se, jestli tam je nějaký rozdíl nebo tak.